V tomhle videu vám ukážu, jak jsem vyrobila pucle pro svého malého vnoučka s pomocí obrázků umělé inteligence a softwaru Smart Notebook. Tak nejprve ukázka jednotlivých puclí, jak pak ve výsledku budou vypadat ta obrázky, které jsem použila. Jsou to vždycky ty třídílné pucle, je tam použitá stejná šablona a obrázky vytvořené umělou inteligenci. Tak, co jsem potřebovala? Potřebovala jsem tu šablonu na pucle, tohle je třídílná šablona, najdete na internetu, já jsem si ji nechala namalovat grafičkou a můžete taky poškádlit umělou inteligenci a ona vám může takovou šablonu také vytvořit. To, co jsem zkoušela já v bezplatné verzi, tak ty šablony nebyly příliš zdařilé. Čili na pracovní plochu jsem si vložila šablonu na pucle a přes tuhletu šablonu položím obrázek. Tak já se tady vrátím zpátky a skopíruji si obrázek, ze kterého chci dělat puclíky a vložím na šablonu. Zvolím si, jak chci ty pucle, jak by měly vypadat. Opravím si velikost obrázku, takže já jsem si takhle chytla rohy, levý roh té šablony. A potom jsem ji upravila na velikost toho plus minus, velikost toho obrázku, záleží na tom, jak to děláte pečlivě, to asi teď úplně není smyslem, tak řekněme, že přibližně takhle bych zarovnala velikost toho obrázku do šablony. Změním pořadí objektů, takže obrázek posunu dozadu. A protože šablona na pucle je vlastně obrazový soubor, který se musí zprůhlednit, tak já tady označím objekt na pracovní ploše, nastavit průhlednost a klepnu ukazovátkem nebo tím kapátkem do míst, které chci zprůhlednit. Čímž jsem zprůhlednila šablonu na pucle, obrazový soubor se takto dá ve Smartu upravit. A teď bych tuhletu stránku exportovala jako obrazový soubor nebo už jako PDF-ko a poslala bych ji do tiskárny. A takhle si můžete ze svých vlastních obrázků vyrobit puclíky.